Ahoj, vítejte u dalšího videa, co mám pro vás spotřebováno. A neřekla bych, že to je za nějaký určitý měsíc, protože tohle je za více jak měsíc. Já jsem vůbec neměla čas na tenhle typ videa a dopadlo to tak, že teď mám plnou tašku a ještě pod sebou, takže to budou dva díly, ale nebojte, nedám to hnedka po sobě. Spotřebováno je taková recenze na všechny vypotřebované produkty, takže napíšu vám tam zase do názvu videa, jaké produkty tady cca najdete, samozřejmě tam nemůžu vypsat všechny. První tady mám tady ten kondicionér od Veli. Ten musím pochválit, je to řada Pro Series a je to příjemný kondicionér, krásně se mi po něm rozčesávaly vlasy, ale zase na druhou stranu, nevím kolik stojí, já jsem ho dostala jako dárek, nemá na od Ozzy kondicionéry, takže příjemný kondicionér, nemůžu mu jakoby nic vytknout, krásně se mi po něm rozčesávaly vlasy. Je to tady ta růžová nějaká řada. Potom, když už mluvím o těch Ozzy, tak tohle je 3 Minute Miracle Reconstructor. A tohle je pro na poškozené vlasy holoukový balzám z australské Medunky lékařské. Strašně příjemný, nádherně ty kondicionéry voní, mám strašně ráda. Prostě žvíkačka. A mám ráda i tady to otvírání dole, které prostě takhle vyprdnete na ruku a hotovo. Takže tady mám strašně ráda a až mi dojde ten poslední, co tady mám, který teďka budu načínat, tak prostě poletím si pro ně do druhé. Dál tady mám od Gillette, je to trošku upatlaný. Pěnu na holení, tady to mám nejradši, já jsem teďka koupila od Gillette trošičku jinou nějakou s levandulí. A tuhle mám nejradši, ta je nejlepší, ona stojí okolo stovky, ideálně prostě koupit v nějaké akci. Já vím, že jsou i pěny na holení okolo 50-60 korun, ale tuhle tu mám nejradši, stačí vám trošička, změní se potom na takovou modrou pěnu a je to Olay Sensitive Satin Care, tady ta. A já to používám spolu s holítkem Gillette Venus, tak, s těmi vlhčenými pásky. Potom tady mám další kondicionér, co jsem spotřebovala. Tohle od Schwarzkopf, Glisku, Hair Repair a řada, nevím jaká řada, Regenerace bez kompromisu s keratinovým komplexem. Taky velmi příjemný balzám. Kdo hledáte, ale já ty balzámy tady, oni vždycky prostě napíšu, jak to strašně vyživuje ty vlasy, abych neřekla, že prostě balzám může nějak extra vyživovat vlasy, to spíš udělá nějaká maska. Takže tohle je zase příjemný balzám, po které se mi krásně rozčesaly vlasy, hezky voněl a měla jsem ho ráda, takže tady ten. Potom jsem vytáhla tady ten sprchový gel, je to krémový sprchový gel Adidas Soft Honey. Strašně příjemný a kdybych na něho narazila a vybírala si nějaký sprcháč, tak vyberu tady ten, protože krásně voněl a on to byl opravdu takové gelové složení a neměla jsem nutkání si po něm mazat tělo, protože jsem měla krásně takové vyživené. Krásně voněl, já jsem si ho potom nalala i do pumpičky na mídlo na ruce a používala jsem ho i na ruce, strašně příjemný tady ten, já jsem dostala k nějakému nákupu. Potom tady mám od Nivea čistící vodu Stay Clear, tady tu, k té nemám absolutně co říct, protože má to být pěna, myslím, že zase na problematickou pleť, myslím, že na odstraňuje kožní mlás, blablabla. Nedělalo mi to nic, takhle to řeknu, nedělalo mi to nic. Řekla bych, že je to taková obyčejná voda na dočištění, určitě to nemůžete používat, nebo nevěřte tomu, že to prostě něco dělá, protože mě to nedělalo absolutně nic. Byla to taková příjemná vodička, kterou jsem používala na dočištění pleti. Žádný zázrak, bohužel. Potom tady mám tady ten šampon, ten používal Tom, je to Head & Shoulders Total Care. Tohle jsou většinou šampony proti lupům od Head & Shoulders. On je má rád, on je používá, celkově používá od Head & Shoulders šampony, takže velmi příjemný, některé jsou i unisex. A já mám od Head & Shoulders, který ještě používám, tady ten. Thick & Strong. Tady ten. A mám ho strašně ráda a budu si kupovat nové balení, až mi dojde. Takže tady ty doma používáme. Potom tady mám šampon, který mě velmi překvapil. A je to od L'Oréal Else Fibrology, šampon vytvářející hustotu. Tu hustotu můžu opravdu potvrdit, je na vlasy jemné, bez hustoty. A můžu potvrdit, že mi udělal krásně nadýchané ty vlasy. Jasně, že po pár hodinách už potom byly takové splihlé, ale stál 50 korun. A řekla bych, že s tím Head & Shoulders, kdybych si vybírala, tak vyberu asi ten, který je prostě levnější automaticky, ale prostě vybírala bych z tady těch dvou, protože na to, že to jsou úplně obyčejné šampony z drogerie, okolo 50 korun, udělali krásně husté vlasy, takže tady ten jsem měla strašně ráda, byl k tomu, myslím, ještě kondicionér, ten jsem možná někomu dala. Takže velmi příjemný šampon z drogerie. Potom tady mám od Bulgari Jasmine Noir sprchový gel, a teďka takhle.
Bylo to v tubičce, já mám ještě zbyteček v koupelně, já jsem říkala, že, že tady budu dávat i krabičky, za chvíličku uvidíte nějakou dekorativku, ať vám neukazuju jenom pečující kosmetiku. Tohle mělo 100 ml, já jsem dostala na narozeniny, používám ho příležitostně, slavnostně, už tam mám opravdu ždíbeček. Strašně příjemný sprchový gel, nádherně voní, krásně ta pokožka je ještě po něm voňavá, takže taková luxusnější záležitost, tak pokud budete chtít udělat někomu radost, tak určitě můžu doporučit tady ten a zvůní jasmínu. Tak potom tady mám dopotřebovanou pěnu do koupele, je od Avonu Winter Rose. Tady ty pěny od Avonu mám ráda, teďka používám s brusinkou, s pomerančem a mám je ráda, udělají krásnou pěnu, krásně voní a nevysušují pokožku, takže já se na ně nemůžu nějak stěžovat a stojí pár korun. Potom tady mám březový šampon od Miki, úplně takhle obyčejný. Já jsem tady ten šampon používala na, ještě tam něco teče, já jsem tady ten šampon používala na štětce, ne na vlasy, ale na štětce, mě tady ty březové šampony a tady ty úplně extra přírodní vlasy vysušují, takže já jsem ho používala na štětce, na ty mi vyhovoval, nějak mě nevysušoval, nevšimla jsem si toho, že by byly nějak vysušené, ale příště se asi podívám ještě po nějakým jiném, a protože docela dlouho jsem je čistila, než se jakoby vymila ta špína z nich, takže je to příjemný šampon, ale příště si koupím nějaký jiný. U šamponu zůstaneme, mám tady ještě jeden a to je od Johnson Baby, je to dětský šampon. Já jsem od toho dětského šamponu celkově očekávala to, že ty vlasy nebude tolik zatěžovat, že tam nebudou nějaké ty parabeny, že do těch šamponů je nedávají a že mi ty vlasy krásně umí. Bohužel mi ty vlasy neodmastí, já mám vlasy mastné a možná by někomu třeba na suché vlasy vyhovoval, ale mě ty vlasy vůbec neodmastí, takže já jsem ho potom musela míchat s nějakým jiným, který mě odmastil a míchala jsem to, abych to nějak dopotřebovala a taky jsem ho používala na štětce, ale prostě čekala jsem od něj to, že ho vystřídám za takové ty šampony s těma parabenama, abych prostě tady ty vlasy hlavně u té pokožky hlavy tolik nezatěžovala, ale prostě bohužel nekoupím si už nový, maximálně na štětce. Potom tady mám od Body Basic brazilský tělový peeling s pomerančem, jo, Orange Oil, tady ten, úplně dopotřebovaný, strašně příjemný peeling, měl tam granulky tak akorát na tělo, nebyly úplně velké, nebyly úplně malé, že vám nic nedělají, příjemný, já jsem vždycky dala na houbičku, na tělo a strašně příjemný peeling, takže pokud hledáte krásná vůně, tak se určitě podívejte do Body Basic. Potom tady mám strašně příjemnou sůl do koupele, to jsem si koupila v Kauflandu a je to s levandulí a meduňkou. Já jsem ji použila na dvakrát, nevím kolik stála, 20 korun. A pokud hledáte nějakou příjemnou sůl, tak se podívejte na tady tu značku Naturally Healthy, nevím, značku nevidím, já jsem mu odstřihla. Strašně příjemná, krásně vonila. A tu vanu vlastně zabarvila úplně do modra a bylo to velmi příjemná koupel, takže pokud hledáte, já jsem to použila na dvakrát. Tak potom tady mám něco z dekorativky, mám tady 4 řasenky, 2 letí do koše, to byly absolutní propadáky, jsou to od Dermacolu a vlastně je to jeden asi z produktů, nebo celkově za poslední rok, co jsem vyzkoušela od Dermacolu, tak tohle je absolutní propadák, ostatní produkty mi vyhovovaly. Tak tohle jsou řasenky Blue Magnum a Violet Magnum, jsou to takové ty barevné. Jednu jsem teda dostala k nákupu a jednu jsem si koupila. Takže ta jedna mě úplně tak nemrzí, ale samozřejmě za tu druhou jsem platila, takže jedna stála mi 170 korun. S těmi řasenkami jsem se nalíčila dvakrát, použila jsem je dvakrát, jsou úplně totálně vysušené, úplně, já nevím, jak vám to teďka ukázala, ale ten skartáček je úplně stvrdlej, ta barva na tom taky, prostě úplně to tam ani nenarvete, tady to opadává ta barva. Použila jsem je dvakrát na nějaký tutoriál. Vůbec to nešlo odlíčit ničím, já jsem to na těch řasách měla asi ještě 3 dny, protože mi to prostě nešlo ani kokosovým olejem, prostě vždycky tam ještě ty zbytky zůstaly. Já jsem čekala, že prostě to budou barevné řasenky na nějaké experimenty a tady ta modrá jsem čekala, že se budu dávat k vodě na spodní linku. Tady ta fialová je úplně to samé, prostě ty štětinky vidíte, že to je úplně stvrdlé. Potom tady mám od Avonu Super Extend. Vůbec nevím, jestli se už tato řasenka vyrábí, protože jsem měla v takovém košíku, kde mám produkty, které už nepoužívám. A teď jsem to probírala a nechápu, proč jsem tam měla nevyhodila. Jsem to, ona teda není úplně vyschlá. Měla strašně příjemný kartáček, já jsem ji používala na spodní řasy. A měla jsem ji ráda, ale na ty spodní, na ty vrchní mi neudělala moc objem a extra nic, ale na ty spodní krásně příjemný úzký kartáček. A potom tady mám klasickou super šok od Avonu. Tady ty řasenky mi vyhovují, taky není úplně vyschlá, ale už je dopotřebovaná. A tady ty kartáčky mi vyhovovaly vždycky, neskoušela jsem ji asi poslední rok, takže nemůžu říct, to prostě bylo vzadu v košíku, že jsem ji tam našla a vyhazuju.
A tady ty řasenky mi vždycky ho... Ten kartaček je takový středně velký, není to úplně obrovský, ale není to ani malý. A já doufám, že se vám video líbilo a i příště.